Drazí sportovní přátelé, fotbalisti, nacházíme se v Lipencích, na hřišti, kudy šla fotbalová historie. Je to místo, kde mě opravdoví fotbalisté vzali za jednoho z nich za legendu. Zbyl mi potom tady dres s číslem 10, kopačky se jménem mé ženy, Barunka, a mnoho krásných fotbalových zážitků. Podívejme se na ně. Hodně štěstí, zdraví, to se krásně slaví. Odstartovat slavnostní nástup a Janku, Roman. S číslem 10 Jakub Kohák. Prosím, přivítejte tým Vladimíra Šmica. Přivítejte další tým čerstvého 40. Přichází Jan Koller. Dámy a pánové, svůj tým sestavil čerstvý 50. občan Lipenců Ivan Hašek. Slavnostní výkon fotbalových narozenin provede Agáta Prachazová. Tak uvidíme, jestli lidé ocení výkon týmu Jakuba Koháka. Neocení. Ty si mě sám jako zatleskal, to musíš říct. Já se o to neocení. Co? Fantastický zákrok. Tak se mějte pěkně.